Takže pane Modle, máte za sebou poslední utkání u Ačka Energie. Jaké jsou to pocity? Je to taková úleva, že už máte za sebou, nebo spíš taková nostalgie? No, tak řekl bych smíšený, že jo. Jako, jsem třeba rád, že tato sezona skončila, že byla velmi nepříjemná, to je jedna věc. A ta nostalgie určitě, že jo, tak jsem tady 20 let u hokeje a něco jsem prožil a zažil, jak se říká, no, tak je to takový, tak i takový, no. Působil jste tady ve funkci vedoucího mužstva, mohl byste divákům přiblížit, co to všechno obnáší? No, tak práce je především, abyste měli zajištěný hotely, stravování, autobusy, potom zápis před utkáním, že jo, po zápase samozřejmě a při utkání potom sledovat utkání a střelce branek, nebo kdo byl u gólu, zásahy golmanu a takové věci, no, okolo. Zkrátka by kluci měli všechno připravené, no. Jaký byl váš největší zážitek za těch 20 let? No, tak určitě ten loňský, že jo, to bylo něco nádherného, fantastického za ty roky. A člověk, když dělal u sportu, tak vždycky chce nějaký úspěch. A to jsem měl to štěstí, že ten úspěch přišel a zažil jsem ho, že jo, je to něco fantastického. A jestli ještě můžu, tak jako já bych chtěl právě za to poděkovat nejen trenéru Palečkovi a jeho asistentům, a hlavně klukům, který to uhráli, a to je Venclas Kuhravý a vlastně všichni kluci okolo něj, díky moc, strašně moc. Vy se s kluky hodně pohybujete v kabině, řekl byste, že v tu minulou sezonu to byla vůbec nejlepší parta za těch 20 let, co jste poznal? Jako tomu, co tady jsem OK, tak opravdu to byla skvostná parta, opravdu. Jak při hokeji, tak i jako v soukromí, nebo v takým, to v soukromí, jak se říká, že jo, tak opravdu skvostní kluci, skvostní, jeden vedle druhýho, jako opravdu to se málo kdy vidělo tady. Berou vás ty kluci více jakoby, jako parťáka, nebo vás berou spíš v té kategorii trenérů? Jako z parťáka spíš, jako určitě ne, a to ani nejde, jako mě berou jako trenéra. Spíš jako toho parťáka, a to je dobře, jako hlavně, že jo. Zároveň ale musíte spolupracovat s trenéry, mohl byste říct, se kterým jste si na tu dobu nejvíce sedl? Takže se nechci být, jak se říká, jednostranný, ale já, můj tabulka taková je, a to si opravdu vážím, především pana Palečka, pak když to byl pan Marek Sýkora a pak Zdeněk Venera, jako to byli opravdu trenéři opravdu na úrovni a i jako chlapi v slušných jednání, chování a takovýhle. Mohl byste prozradit, jaké máte teď plány do důchodu? No tak teprve si jako důchod se odpočinu nějaký den měsíc, ale jako určitě doma nezůstanu, jako skáním si práci. Přiznám se, to, co se ženu, tak to budu dělat. No, jako, doma bych asi nevydržel, že jo? Člověk je zvyklý být pořád mezi lidma a hodně roky mezi lidma, že jo? Pořád nový a nový lidi a teď být doma sám, nebo být doma s manželkou, jo? Takhle, tak to je hrozný, to bych asi nevydržel. Určitě, ale jsme vás v KV Areně neviděli dneska naposledy. No, tak určitě jako na hokej budu chodit, určitě, že jo? To jo, si ujít nenechám, protože já věřím, že letošní sezóna byla poslední a že tady budou jako lepší sezóny. Věřím klukům, že to dokážou. Jako. Funkci po vás přibývá Ivo Doležel. No. Už jste nějak konzultovali, jaké úkoly bude mít? Už jste mu nějak radil, co kluci potřebují? No, tak určitě on se vyptává na to spíš, jo, co je udělat, co je potřeba takový. A tak samozřejmě musím mu říct, ale to třeba u kluku musíš pochopit. Nebo to, a on hlavně sám si to musí naučit sám, že jo, musí těm klukům dostat nějak, jak se říká, ten vztah, aby to fungovalo a takový. Není záčet.